Dobrý den, měl bych pro vás doplňující informace ohledně schválených dotačních podpor pro osoby samostatně výdělečně činné a pro drobné podnikatele do 10 zaměstnanců. První část jednorázové podpory schválené zastupitelstvem, to znamená podpora pro osoby samostatně výdělečně činné bez zaměstnance, již běží od minulého pondělí. V současné době evidujeme 213 žádostí, které postupně zpracováváme a proplácíme. Jsou v nich administrativní chyby, proto bych vás poprosil hlavně o jednu věc. Zkontrolujte si všechny přílohy, zkontrolujte si, zda máte daňové přiznání, včetně té přílohy číslo 1, kde je údaj o příjmech, kterými opravdu potřebujeme znát, aby jsme tu dotaci mohli proplatit. A druhá darovací smlouva, příloha, musí být ve dvou vyhotoveních podepsaný vámi. Co se týče podmínek a různých specifik té podpory, vykrystalizovaly se nám určité upřesnění díky vašim mnohým dotazům a díky těm žádostem. To znamená, nejčastější váš dotaz je ten, zda můžete čerpat naši podporu, jak tu první pro OSVČ nebo drobné podnikatele, zároveň se státní podporou. Odpověď je jednoznačně, že ano, není v tom žádný problém, stát to umožňuje, my to v obou opatřeních také umožňujeme. To znamená, můžete čerpat v tomto případě jak o podporu od města 10 000, tak pro, tak 25, případně i ošetřovné. To znamená, jste-li OSVČ, můžete žádat v jednu chvíli a dostat, obdržet všechny tři tyto podpory. My tam máme takovou formulku v podmínkách, velice často na to byly dotazy, že naše dotace může způsobit ztrátu nároku v dalším státním programu. To je tam napsáno z důvodu toho, že my jsme to tvořili na přelomu března a dubna, neznali jsme všechny podmínky, nevěděli jsme, s čím stát přijde. To znamená, je to tam proto, aby vy jste byli informováni jako příjemce dotace, že ten problém může vzniknout. V současné době nevznikl, věříme tomu, že nevznikne, takže čerpat můžete, určitě si žádejte, není to žádný limit. Jedno technické upřesnění, jedna z podmínek je daňové přiznání ve výši 100 000 korun. Můžete ho mít i nižší v jednom případě, pakliže jste začali svou podnikatelskou činnost v průběhu roku 2019. To znamená, nemáte příjmy vyšší než 100 000 korun, ale v součtu za ty měsíce, kdybyste pracovali celý rok, tak byste přesáhli těch 100 000 korun. To znamená, dáte nám daňové přiznání například za 4 měsíce, v kterém je 70 000 korun, my si to zprůměrujeme, vynásobíme 12, přesáhnete 100 000, to znamená, máte, splnili jste tuto podmínku. Opravdu nevíte-li, nejste si-li čímkoliv jisti, obraťte se na mě nebo na nás, jestli máte nárok nebo jestli máte jakýkoliv jiný dotaz, určitě se obraťte, já se snažím i hned odpovídat, během hodinky máte odpověď zpátky, takže rozhodně se zeptejte. Nemusí být jednoznačné, kdo žádá, nežádá, my to máme navázáno na rozhodnutí vlády, která v tuto chvíli spouští některé, nebo už asi většina profesí ví, kdy se bude vracet do práce, tím pádem se upřesňujete, kdo byl zavřen. To znamená, buď to sledujte ty vládní nařízení, nebo vy o tom sami dobře víte, že jste měli, vaše podnikání bylo zavřeno. Co se týče té druhé podpory pro drobné podnikatele, tak tam máme drobnou technickou úpravu. Dáváme teď do zastupitelstva do květnového vlastně urychlení termínu veřejnoprávní smlouvu, vzor veřejnoprávní smlouvy, kterou vy přiložíte, pakliže to zastupitelstvo schválí. Tím pádem nám to umožní vám poslat peníze hned po termínu, to znamená po 18.5., co nám žádosti můžete posílat. To znamená, urychlíme ten proces výplaty o cirka jeden měsíc, pakliže to teda schválí zastupitelstvo. Důležité dvě technické připomínky k té podpoře. První je ta, že my to máme stanoveno na 10 zaměstnanců, 10 zaměstnanců. Důležité je, že jeden zaměstnanec rovná se plný pracovní úvazek. To znamená, můžete čerpat i pokud máte více než 10 zaměstnanců, ale je tam ten limit těch 10 úvazků. To znamená, máte-li 20 zaměstnanců na poloviční úvazek, máte 10 plných úvazků, to znamená, splňujete tuto podmínku. Takže jde o plný součet úvazků, který musí být tedy 10,0. Rozhodně to v tuto chvíli nekoliduje s programem Antivirus.
ve veřejnoprávní smlouvě, kterou vy nám podepíšete, bude pro vás podmínka, že nesmíte čerpat prostředky od města Písek stejným způsobem jako v antiviru. To znamená, nesmí být čerpány na mzdové náklady. Toto bude jedna z podmínek veřejnoprávní smlouvy, která bude podepsána. Určitě nezapomeňte dávat žádost až po 18.5. Tam je 30-denní limit od doby, kdy my jsme to vyvěsili. To znamená, už nám některé žádosti přišly, ale ty my bohužel nemůžeme akceptovat, takže vracíme je. To znamená, je třeba si žádat až od 18.5. Pro nás předchozí žádosti jsou neakceptovatelné. Není možné ji přijmout, vracíme je. To znamená, tak, aby byla validní žádost, aby jsme ji mohli proplatit, tak jednou z podmínek je i datum podání. Jakékoliv vaše dotazy, které budou chodit, budeme na ně odpovídat a budeme je dávat na naše webové stránky, takže v častých dotazech byste odpověď mohli nebo měli najít. Určitě neváhejte se na mě obrátit s jakýmkoliv dotazem. Obě dvě podpory jsou od města stanoveny tak, aby na ně dosáhli ty žadatelé, ty drobní podnikatelé do 10 zaměstnanců a osoby samostatně výdělečně činné. Takže cílem je podporu vyplatit, takže rozhodně se ptejte, rozhodně si žádejte a pak, když podmínky splníte, my se pokusíme vám dotaci co nejdřív proplatit. Já vám děkuji za pozornost a přeji hodně zdraví.